předkové mého otce byli písaři Tóry. A když udělali nějakou chybu, tak to vymazali Pemzou. A tudíž to jméno Pimsensteinová. A ještě se vás zeptám na datum vašeho narození a místo narození. 11. května 1921 a narozená ve Varnsdorfu v severních Čechách. Můj otec pocházel z rodiny venkovských Židů, kteří měli malý obchůdek v Kožlanech u Plzně. A krom toho byl spolužákem prezidenta Beneše. Respektive tedy ještě ne prezidenta, byl spolužákem? Ne, prezident tehda nebyl. A dokonce měl tatínek s ním incident. Tatínek šel jako přes náves a potkal Beneše, který šel na hodiny houslí, nesl skřínku na housle a volal na tatínka Žide. Načež se tatínek, který byl pořízek, velice rozlobil, popad to etui na ty housle a praštil milýho Beneše přes hlavu a rozbil přitom ne tu hlavu, ale ty, jo. A ty pak musel můj dědeček zaplatit starému Benešovi. A maminka byla dcera taky obchodníka, ty měli zase obchod se střižným zbožím. Napřed v Táboře, kde se maminka narodila. A pak, když vypukla Hilsnerova aféra, tak někdo hodil kámen dědečkovi do oken. Dědeček byl hluboce uražen, protože byl velký národovec a tak. A ani se moc jako Žid necítil. A jeho švagrová mu napsala, přijeďte na sever, tady je klid. Byla to česká rodina, no jenže pak jsem já se narodila a vyrůstala v naprosto německém prostředí. Se mnou se mluvilo německy. Rodiče, i babička, i dědeček. A když jsem něčemu neměla rozumět, tak se mluvilo česky. No ale babička mě učila písničky a říkánky česky. Celková situace v těch německých městech byla dost vážná, protože oni pošilhávali po Německu, tam viděli, že to hospodářsky jde nějak líp než u nás, že se i pro ty pracující dělají různý takový, že mají různý výhody, jako Kraft durch Freude a tak. No to se jim všechno strašně líbilo. A pamatuju si na 1. května 1938, kdy táhli davy přes hranice do Německa a zúčastnili se tam oslav a vrátili se pozdě v noci a nesli vlajky s hakenkrajcama a volali Sieg Heil a zpívali takové nacistické písně. No a nám bylo všelijak. Byla mobilizace a tak a můj otec mě posadil do vlaku a jeli jsme do Prahy, kde měl sourozence. No, byl hodný otec a chtěl, aby v první řadě dítě bylo v bezpečí. No, přijela jsem do Prahy a v Praze byla velká nervozita. Lidi dostávali nebo kupovali plynové masky a kupovali zásoby a báli se, že vypukne válka. Ono opravdu ta situace nevypadala moc slibně. A váš otec? No a můj otec, ten neprojevil přílišnou prozíravost, protože tvrdil, já nemůžu jen tak z Varnsdorfu odejít, já tam mám obchod, já musím likvidovat ten obchod, jsem nikomu nic neudělal, co by mi udělali a tak dále. Prostě mě
poslal do Prahy a s maminkou se vrátili do Varnsdorfu. Co se mě týče, tak já jsem, jelikož jsem pocházela ze Sudet, musela žádat o povolení k pobytu v Praze. Já jsem potřebovala kolik měsíců k tomu, abych vůbec dostala povolení k pobytu. Bylo moc příjemný. Jsem chodila z úřadu na úřad. A z jakého důvodu tohle bylo? No protože jednak jsem byla ze Sudet a krom toho při posledním sčítání lidu můj otec mě nahlásil jako německé národnosti, což bylo špatný.